Cerec. Ne, mě tady někdo otočil. Hnedka! Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite, Fortnite, Fortnite. A jsem all right. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite all night. Hraju Fortnite, Fortnite, Fortnite. A jsem all right. Nějaká nula použila boost. Já jsem pátý, šestý, co kurva? Sorry, Dane, já jsem to boostnul nakonec, já jsem si to šetřil. Ty nulo. Ty vole, máš mi kongratulovat, do piči! A proč jsi nechtěl jít ten LEGO, vole? Proč jsi ten LEGO Fortnite na 30 minut, vole? Nejdu ani LEGO, protože nejdu ani na půl, protože to je na piču, že? Ty vole, no dobře. Dane, já byl druhý, skoro! Ty hajzle! Vole, střítej pičo do hajzlu, kamo! Do piče. My jsi fakt Dane? Ne, nejsem pičo. To mě fakt mrdá. Já jsem doufal, že nebudeš mít... Tak pojď ještě jednu, kámo. Pojď. Jednu a jdem logo. Kurva ne, já už si ty vole si podřežu. Ne, pojď ještě jednu, plus. No dobře, jednu. To dostaneš třeba 20-30%. Kamu, ty jsi jak ten Gusan, taky ten Fortnite video, jak tam vztaká. To jsi přes ty jenom. Já nikdy nebudu racist, nikdy jsem nebyl ani na jeho. A neži! Super, kámo! Co to je? Já jsem vyletěl. A podrazil jsem se od stromu a ten strom mě odpálil do stropu a mě to nestalo! Kurva, kámo, jako sorry, ale to píčo! To fakt ne, kámo. Tak to jako... Adame, dejcháš? Jo. Jaká mě! Kámo, dosva jsem použil 3 boosty a jsem na 10. místě! On se udělal, do píče, já jsem na 10. místě. Tam jsem byl já teď. A víš, že jsem na 9. Ty koule vymrdaný tady mě fakt serou, kámo. Ty mám blízko. Tak tohle jsou měl crazy.